Na stranu 14 na úvodní rámeček, ten je kružnice, kruh A. Zopakujeme si, co všechno víme o kružnici a kruhu na této animaci. Takže začneme kružnicí. Kružnice je čára, kterou tvoří všechny body, jež mají od středu kružnice stejnou vzdálenost. Kružnice popisujeme malými písmeny. Tak. A teďka nějaký příklad. Bod S je středem kružnice, kterou narýsujeme pomocí kružítka, a tato čára má stále stejnou vzdálenost od středu a je to kružnice K. Popisujeme malým písmenem. Střed kružnice v bodě S, zde. Poloměr kružnice, to bylo v kružítku. R, průměr kružnice, prochází středem a jsou to vlastně dva poloměry dohromady. Body, které náleží kružnici, to jsou body, které pouze leží na té čáře. Bod A, bod B, všechny body kružnice. Body, které nenáleží kružnici, takže to jsou body, které leží uvnitř kružnice nebo vně kružnice a na kružnici nenáleží ani střed S. Tak, to bylo o kružnici a nyní o kruhu. Kruh je plocha, která je ohraničená kružnicí. Kruhy popisujeme velkými písmeny. Takže stejně jako jsme si představili kružnici, tak si ještě představíme kruh. Bod S, střed, do kružítka dáme poloměr, opíšeme kružnici, ale pozor, kruh je to tehdy, když je to i s tím vnitřkem. Je to plocha. Kruh K, pozor, popisujeme velkým písmenem. Střed kruhu v bodě S. Poloměr kruhu, čili to, co bylo v tom kružítku, průměr kruhu prochází středem, až jsou to vlastně dva poloměry. A teď ten rozdíl od kružnice. Body, které náleží kruhu. Takže to, co leží na kružnici, bod A, bod B, ale také to, co leží uvnitř kružnice, bod C, bod S, čili to náleží kruhu. Body, které nenáleží kruhu, jsou pouze ty body, které leží vně. Bod D. Takže jsme si, myslím, že docela podrobně zopakovali vše, co známe o kružnici a kruhu.